Za významné podpory biskupství litoměřického a jednotlivých farností se letos v červnu podařilo destinační agentuře České středohoří OPS zprovoznit turistický okruh církevní památky, který zahrnuje nejen kostely, ale taktéž ostatní objekty, jako je diecézní muzeum nebo vyhlídka Kalich. Prodej vstupenek zajišťuje Centrum cestovního ruchu. Průvodci jsou studenti Filozofické fakulty Univerzity Karlovy oboru dějin umění, kteří vlastně provádí. Jsou to lidi, kteří jsou mladí a jsou nadšení tím, že vlastně můžou v těch krásných sakrálních památkách, zejména barokních, provádět a dokážou skutečně předat to nadšení pro tu historii a pro tu památkovou hodnotu těch objektů a těch jednotlivých památek, které v nich jsou. Po navštívení celkem 6 nejvýznamnějších památek města je možné v rámci vstupenky využít odměnu, kterou nabízí biskupský pivovar. Výčet turistických cílů v Litoměřicích a okolí tímto ale nekončí. Centrum cestovního ruchu nabízí ve spolupráci s Terezínem společnou vstupenku, která umožňuje přístup jak do podzemí tady v Litoměřicích, tak zároveň potom v Terezíně, takže určitě nevynechat, když už vlastně ta možnost tady je. Lodní dopravu po Labi využívají s oblibou nejen turisté, ale také místní občané. Nově mohou využít doplnění lodní linky, která jezdí z Ústí nad Labem a zpět, o plavbu na Píšťanské jezero. Určitě bych rád pozval ve středu odpoledne na okruh, který zahrnuje vlastně plavbu z Litoměřic na Píšťanské jezero a zpět z peněz Ústeckého kraje a rozšíření ještě z peněz Litoměřic a Lovosic.